Upříte ho v předklonu, táhnete loket mírně za sebe, ale opravdu jen mírně. Snažte se, aby pohyb vycházel ze zad a ne z bicepsu. Můžete si pomoct tím, že budete tahat činku níž a nebudete ruku příliš ohýbat v lokti. Upříte ho v předklonu, táhnete loket mírně za sebe, ale opravdu jen mírně. Snažte se, aby pohyb vycházel ze zad a ne z bicepsu. Můžete si pomoct tím, že budete tahat činku níž a nebudete ruku příliš ohýbat v lokti. Upříte ho v předklonu, táhnete loket mírně za sebe, ale opravdu jen mírně. Snažte se, aby pohyb vycházel ze zad a ne z bicepsu. Můžete si pomoct tím, že budete tahat činku níž a nebudete ruku příliš ohýbat v lokti. Táhněte loket mírně za sebe a fixujte si záda, hlavně opatrně na to, aby se vám neprohýbaly v bederní části. Táhněte loket mírně za sebe a fixujte si záda, hlavně opatrně na to, aby se vám neprohýbaly v bederní části.